Rakovina prsu patří mezi českými ženami k nejčastějším zhoubným nádorovým onemocněním. Lékaři u nás každý rok diagnostikují přes 6 000 nových případů. Tým profesora Neužila se zabývá právě tímto onemocněním. Zabýváme se molekulární biologií nádorových onemocnění. Chceme pochopit určité zásadní principy, které proč nádorové buňky tvoří nádory. A po pochopení těchto některých principů na základě nových znalostí bychom chtěli navrhnout, nebo se snažíme navrhnout nová protirakoviná léčiva. To, co nás zajímá v rakovinné buňce, jsou mitochondrie, či takové malé orgány, organely, dá se říct, které zajišťují energii, ale mají řadu dalších funkcí. K tomu, aby nádor mohl růst, tak se musí nádorové buňky zdvojovat. Každá buňka prochází takzvaným buněčným cyklem a na jeho konci se rozdělí na dvě dceřinné buňky. Každému dělení zároveň předchází zdvojení DNA, aby tak každá dceřinná buňka nesla její dědičnost. A aby se mohla zdvojovat, potřebuje právě mitochondriální funkce. Na základě toho našeho výzkumu jsme dokázali, nebo jsme mohli navrhnout nějaké látky, které právě působí na mitochondrie. A jedna z těchto látek, které se taky už probíhá medializace určitá, ta látka se jmenuje MitoTAM a momentálně je v klinickém testování na pacientech s nádorovými onemocněními. A my se těšíme, že do konce roku budeme mít nějaké dobré poznatky o této látce. A vlastně tím se jakoby určitým způsobem uzavře jakýsi kruh, dá se říct, že ten základní výzkum, který chceme dělat a snažíme se dělat na poměrně vysoké úrovni, myslím, že se nám to daří, nebo se k tomu blížíme, nějakým způsobem přenést do praxe. Výzkum, který byl testován na myších, prokázal, že při podávání látky MitoTAM došlo u většiny myší k zastavení nádoru a u některých i k vyléčení. Zdali bude tato látka fungovat i na lidech, ukáží až výsledky z klinické praxe.